Vás zdravím, přátelé. Jak se dneska máte? Já doufám, že se máte dobře. Já vím, že jsem se dlouho neozval a to kvůli tomu, že bylo po Česku, no po Čechách strašně moc práce a zařizování a musel jsem běhat okolo hodně věcí a taky se zahřívat v práci zase. Každopádně všechno padlo dobře, do práce jsem přišel za mnou šéf, mě pozdraví po 3 týdnech, že jo. Podal mi ruku, přivítal mě. Na telefonu mě pozdravil ten druhý šéf, Tom, takže přivítání bylo dobrý, vypadá to, že jsem padáka nedostal zatím. Doufám, že teda dlouho ne ještě, protože nerad bych se zase stěhoval někam jinam a oblítával za stejné nabídky práce a pořád takovýhle kraviny dělat, je to otravný a hlavně je to docela na nervy. Hlavně v Americe, když ztratíte práci, tak z vás bude strašně rychle bezdomovec, říkal jsem to už několikrát. Takže pokud nemáte našetřený minimálně 10 000 dolarů na kontě a máte rodinu, tak jako nepřežijete déle jak 6 měsíců. Takže vy potřebujete mít minimálně na kontě. Nebo takhle, abych to nepřeháněl, já jdu většinou vždycky do extrému, vy co mě znáte, tak jdu do extrému, vždycky prostě takový jsem, že chodím do extrému. To prostě jste si mohli už zvyknout. Ale dobře, řeknu to za mý peněz. Vy, kdybyste měli našetřeno, žili byste v Americe, v takovém tam dobrým, lepším nájmu, měli byste děti, rodinu a podobně, tak byste potřebovali mít na kontě našetřený alespoň nějakých minimálně 4 až 5 tisíc dolarů, abyste měli aspoň 3 měsíce na to, abyste si našli práci. Pokud samozřejmě máte jenom jeden příjem, jeden člověk pracuje, tak tyhle ty peníze, to je takový to 3měsíční, maximálně 4měsíční přežití v Americe. Jo? Víc tomu nedávám. To byste pak mohli žít v nějaký maringotce, nebo v nějakým hrozném nájmu, v nějaký hrozný díře, v nějakým zapadlém městečku, někde v poušti a podobně, abyste prostě ty peníze ušetřili déle. Jo? Každopádně pokud žijete v nějakém státě u nějakého většího města, tak a máte tu rodinu a musíte živit ostatní a máte pouze jeden příjem, takže potřebujete mít minimálně našetřený tyhle ty 4 až 5 tisíc, abyste měli na ty 3 měsíce prostě přežití, než najdete novou práci. No samozřejmě nerad mluvím o tom, když tu práci nenajdete, to jako nikomu nepřeju, protože i když půjdete na nezaměstnaneckou a nezaměstnanecká vám bude platit třeba jenom plácnu 1200 dolarů měsíčně, tak vám to samozřejmě jistým způsobem pomůže, jako pro delší vám to třeba měsíce dva měsíce třeba života bez práce a samozřejmě budete toho mít plný zuby, protože budete mít nervy nad ran z toho, abyste uživili rodinu, abyste poplatili všechny účty a abyste vůbec přežili a nestali se z vás bezdomovci. Tak potřebujete mi tyhle peníze prostě našetřený. A pokud pak se budete muset stěhovat do chudších míst, do levnějších míst a přesouvat se prostě tak nějak jako jak můžete přežívat a podobně. No. Každopádně v Americe bez práce, pokud nejste miliardář, milionář, tak tady nepřežijete. Každopádně já si myslím, že to je dost podobný v Česku, ne? Tak, ale mluvíme o Americe, já jsem v Americe, takže věřím, že kdyby v Česku jste vydělávali, já nevím, plácnu něco 30 tisíc hrubýho, nevím kolik to je, 20 tisíc čistýho, nevím, tak vy si platíte v Praze nájem třeba 15 tisíc, jo, tak potřebujete mít ještě druhý plat, že jo, samozřejmě někoho, kdo bude platit to jídlo a ty ostatní věci, když vy poplatíte všechny ty účty, že jo, a teď, když ztratíte tu práci nebo žijete sami, tak v podstatě budete ve stejné situaci, že jo. Nemůžete platit hypotéku, nemůžete platit nájem, nemáte se jak uživit, a prostě z vás bude taky bezdomovec. No, ale nevím, jestli máte v Česku nějaký větší šance dostat práci.
Já právě přemýšlím nad tím, jestli v Česku bych měl větší šance dostat práci než v Americe. Těžko říct, asi podle toho, jaký mám zkušenosti a kvalifikace a jaký portfolio ukážu, těžko říct, ale asi bych se nehrnul do žádných obrovských firm, to určitě ne. Zůstal bych u nějakých malých studií, něco, co má pod 30 lidí. No, nechci do ničeho velkého, kde prostě funguje korporační pravidla a strategické plány a funění na krk a micromanagement, ten prostě to bych opravdu nechtěl. A takovýhle pocit, kdy vlastně neustále jste ve stresu, tak prostě to nemá cenu. Jo. Stres vás zabije a nespokojenost v práci vám nijak nepomůže. Takže hledejte práci tam, kde se budete cítit dobře, budete mít dobrý kolektiv a budete moct taky trochu dýchat. Jo. No, prostě když se vám tam nelíbí, tak prostě jdete pryč. Ten systém asi v té firmě není tak moc dobrý, když ze stránky lidské slušnosti a lidských práv a tomu, co je rozumný pro život a tak dále. No a jestli jste teď slyšeli vy, co děláte třeba do video her, tak teď zveřejnil Rockstar, že údajně lidi u nich pracovali na té hře Red Dead Redemption 2 100 hodin týdně. A pak to ten šéf opravil na to, že těch 100 hodin týdně zřejmě byli lidi, kteří psali ten příběh a asi psali ty questy, a to byly převážně ty spisovatelé, kteří psali tu hru. Samozřejmě jsou byli tam i nějaký jiný lidi, kteří tam zůstávali také dlouho, protože to vysloveně bylo jakoby dobrovolný, jako že můžete zůstat, nemusíte, tak nějak to pak ten šéf vysvětlil. Ale my prostě už víme o Rockstar hodně věcí, stejně jako o jiných dalších firem, že tohle se tam děje a že potom vlastně probíhají právnické soudy mezi lidskýma právama a vlastně tyranii ve firmě. Jo, prostě tak to probíhá. To jsou právě ty videoherní korporace, které neustále nesou tyhle ty problémy a které vám neustále dávají najevo, že prostě jste nahraditelný a nezajímá je, jestli jste starý, mladý, nebo na vozíčku, nebo postižený, ale i přesto, že odvádíte tu veškerou práci a odvádíte dobrou práci, tak i přesto vás prostě díky manažerským rozhodnutím nebo vedoucích pozic rozhodnutí vykopnou, že jo. A já většinou nejsem ten typ, že bych měl jít do kanceláře, rozbrečet se tam šéfovi a říkat mu, hele, já mám hypotéku, hele, já mám rodinu, já nemám jak vydělávat peníze, já nechci být bezdomovec, já prostě tohle můj život a tak dále, aby vás prostě na další rok zaměstnal. A za rok vás třeba zase stejnak vyhodil, protože jednou na vás dojde. Když už to udělal jednou, udělá to po druhý, to jako se vším všude, že jo. Takže ty situace, jaký prožíváte v Česku, v podstatě prožívají se všude, v každé zemi, všude jinde. Není žádná pohádková země, kde všichni prostě na vás jsou hodně hodňoučký a dávají vám hodně peněz a dávají vám dostatečně dovolených, abyste si odpočinuli a aby zároveň jste měli dobrý život, měli takový ten naplněný život. Jako. Taková země neexistuje, ani planeta, která aspoň o ní nevíme, takže v podstatě to bude takový náš lidský životní styl, který musíme tady prožívat, že jo. No ale co se dá dělat, v takovém světě žijeme a prostě vymysleli jsme ekonomický systém, takže ta ekonomika musí přinášet peníze, to se musí otáčet, mezi tím musíme zničit spousty lesů, zabít spoustu zvířat, aby jsme vymysleli elektroniky, aby jsme je mohli vyrábět a aby jsme mohli žít a tak dále. A teď, jelikož máme všude social media, který prostě tam ukazují ty špatné věci a ty hezké věci a ty lži, občas i pravdu, takovou tu krutou pravdu, tak v
tom prostě žijeme a takovou máme představu, co to nás ovlivňuje, že jo. Takže musím říct, že když si zazpomínám, když jsme neměli vůbec ještě mobily, nebo když jsme měli ještě mobily, kde prostě byl jenom takový třířádkový display, kde můžete psát pouze texty a neumělo to obrázky, neumělo to nic v podstatě, tak to byl asi takový nejlepší život, protože nemusel jsem na internet, nemusel jsem se nic dočítat, nemusel jsem někde típat obrázky, nenahrávat videa a tak dále, protože ten, co se dělo tamhle za rohem, já jsem ani nevěděl, co se dělo tamhle za rohem v mém městě, natož dneska, kdy prostě otevřu internet a už vím všichni, co dělají a jestli jak se mají a co se mu nelíbí a proti čemu protestuje a tak dále, nebo vás pomlouvá a podobně, takže to je nevýhoda social media prostě, ale samozřejmě znám i lidi, kteří vůbec nemají žádný account nikde na Facebooku, na Instagramu, na Twitteru. Znám takový lidi, kteří vůbec nemají nic takového, kteří prostě chtějí být odříznutý od toho světa, ale i přesto o tom mluví. Takže když někdo přijde jako z kamarádu a řekl, slyšel jsi tohle o Trumpovi, prý udělal tohleto a slyšel jsi o té Trumpové, co udělala a jak na to odpověděla a tak dále. A ty nevíš, protože ty se o to nezajímáš, zajímat se o to nechceš. Takže na to převážně nějak nereaguješ, ale i přesto ti to pořád někdo donáší a tak dále, pak začíná o tom diskuze a ty se ptáš, protože blá, tak bych mohl pokračovat dokola. Takže ono z tohohle našeho odvětví, naší jakoby technologie a vývinu vlastně nových a nových věcí, stranek neunikneme, stranek to s náma musí být. A naši děti už vůbec ne, protože ty musí být na internetu ve škole, ty musí psát slohové úlohy o různých třeba politicích, spisovatelích nebo událostech, které se dějou ve světě. Takže my to dítě z toho stranek nevytáhneme, protože pokud chceme, aby prošlo školu, aby mělo dobrý známky a kredit a podobně, tak mu to zakázat nemůžeme. To by pak musel snad chodit do nějaký úplně jiný školy, kde prostě žádná technologie není, kde ještě jedí z dřevěných talířů, dřevěnýma lžicema a prostě pak být snad spokojený s tím, že ať je to dítě tamhle hezky v přírodě a ať si žere tyhle ty kořínky a ať se vyhýbá telefonům a tak dále. A koupit mu vyslovně telefon, který umí vlastně jenom volat a jenom textovat bez toho, aby si mohl snímat obrázky, nahrávat videa a nebo naopak s kamarádama si přesouvat nějaké věci o internetu, že jo? No ale to nikam nevede, protože jak na dítě ti bude 18 let, tak si to dítě může dělat v podstatě jakoby co už chce. Samozřejmě pokud je to hodný, dobrý dítě, tak zároveň poslouchá názory rodičů. Rodiče jsou svatý, jak se říká, že jo, ale to dítě si stejně dělá, co chce, hlavně podle toho, v jaký skupině je, do jaký skupiny propadne lidí. Takže možná jenom jako ukazovat cestu, která cesta bude nejlepší, která cesta by byla dobrá, místo toho, abyste mu zakazovali věci, protože to starak nezměníte dřív nebo později, vždycky do něčeho spadne, vždycky něco musí vyzkoušet, popálit se a potom se postavit znova na nohy a jet zase znova. Samozřejmě nesmí to být nic kriminální oblasti, nesmí zabíjet, že jo, nesmí krást, vraždit a násilím napadat lidi nebo rozbíjet státní majetek a podobně, samozřejmě to, protože to není nutný a není to potřeba, anebo pokud samozřejmě se nestane nějaký problém, že třeba má velice špatnou auto nehodu a je třeba pohmožděná na celý život, nebo pohmožděný na celý život, nebo psychicky zlomený, nebo mentální problém a podobně, samozřejmě to už jsou zase úplně jiné věci. Ale každopádně tuhletu moderní dobu nevezmeme pryč a bohužel to tak je. No, já už jsem kolikrát taky přemýšlel, že zruším social media. Vymažu Instagram, vymažu Twitter. Přemýšlel jsem, že jediný Facebook si nechám kvůli tomu, že tam vedu ten svůj videoherní projekt. Takže bych jakoby svůj profil vysloveně uzamknul jako na komplet na private a nechal ho vysloveně jenom na ty videoherní projekty, které tam vedu. No. Ale taky už jsem přemýšlel nad tím, že tam odsaď zmizím kompletně, ale
Já jsem moderní člověk, já jsem technologický člověk, já dělám z technologií a vyvíjím věci softwarově nebo a podobně, takže já to vymazávat nechci. A já to potřebuji převážně pro biznis, takže pro biznis tyhle ty věci jsou asi potřeba, bez toho nejde bejt. No, pojďme se vrátit rychle v Česku, jak jsem byl, tak jak to probíhalo. Pro ty, co neslyšeli livestream, který jsem teda vymazal. A vynechám teda pár věcí, které lidi nepochopili, takže Česko bylo super. Helejte, já jsem v Česku žil alespoň nějakých... Já jsem si, že jsem v Česku žil takových 26 let, 26 let. Když to jemu rychlým okem. Napřeč, že jo, že v Česku jsem žil 26 let, což je dost dlouho na to, abyste Česko poznali, ne? Stejně jako je, myslím, že 5 let dlouho na to, abyste žili v Americe a pochopili, o co go. Takže v Česku jsem žil také dlouho. A vyrůstal jsem tam od malička. Narodil jsem se, že jo, v městci Králové, ale žili jsme od mýho narození v Poděbradech. Tam pořád ve stejném bytě, pořád tam nahoře. Jak jsem vám ukazoval ty jiný videa, jak třeba odcházím z baráku a podobně, to je všechno, kde pořád ještě máma má svůj byt a kde žije. A tam prostě jezdím, tam přespávám a tam prostě pořád jsme. Ten druhý byt, co měla, vlastně po bratrovi, ten bratr, když umřel, tak vlastně ho prodala a přemýšlí nad tím, že si koupí, že prodá i tenhle ten prostřed města, ten větší, a až by mi ty peníze pohromadě, tak prostě si bude koupit nějaký jiný byt menší. Ale to ještě uvidíme, jak to všechno bude vypadat, ještě se stará o babičku, takže to ještě jsou další věci, které se tam musí řešit, takže to se spíš jako neřeší. No a každopádně Poděbrady, jako jsem rád viděl, všechno bylo super, všechno bylo krásné, mě se Poděbrady hrozně líbí, je to hezké město. Já tam nemůžu v podstatě nic vyčítat. Já když jsem tam právě dorazil, tak tam byly akorát komunální volby. Takže při komunálních voleb, já do politiky nedělám, politika mě vůbec nikdy nezajímala, nezajímá. Ta politika je něco, co já neovlivním, a jako když dám hlas, ale stejně si myslím, že oni si hrajou svojí, takže nějak o tom mluvit ani nechci a z hloubě propadat taky nechci. Ani ty politice v podstatě nerozumím. Takže tam probíhaly komunální volby, to jste viděli, to jsem procházel s kamerou park, takže to jsem vám všechno natočil. Ty Poděbrady znám velice dobře, takže jestli jste viděli ty videa z Poděbrad, tak jste pochopili, že jsem vám tam ukázal hodně míst a kamarádů, kde žili, a zašli jsme taky na ten hřbitov, kde taky už leží pár mých kamarádů. Během té doby, co jsem tam byl, tak samozřejmě jsem slyšel, že dalších pár mých kamarádů taky umřelo, převážně sebevražednou cestou, což mě teda dost překvapilo, ale shit happens, jo. Prostě to lidi nemůžou uníst. Mezilidský vztahy, no. Když porovnám podle toho, co já znám a jaký mám zkušenosti, jo, ne podle toho, co se dočtete v novinách nebo někde na internetu, tak podle toho ty mezilidský vztahy v Česku jsou docela mizerný, protože vidím, že spousta mých kamarádech rozvedených, a většinu už mají dítě, takže většinou to jsou svobodné matky s dítětem, jedno, dvě nebo tři. A samotná matka vydělává také peníze a tak dále. Může být rozvedená jednou, dvakrát, třikrát. Slyším to od kamarádek, slyším to od příbuzných a tak dále. Takže ty vztahy v Česku, musím říct, je docela bída. Jo, je to tam opravdu, jako, že se to docela hodně rozpadá. Je vidět, že ty manželství tam prostě nějak, z nějakého důvodu nefungují. Nevím, jestli to je z toho, že se lidi nudějí, nebo že nemají peníze, anebo vůbec nevím, jo, prostě to mezi nimi vždycky nefunguje a skřípe to. A když to porovnáme s americkýma vztahama, tak všechny lidi, co já znám, se kterými jsem pracoval v minulosti i teď, ani jeden mi neřekl, že byl rozvedený, a ani jeden mi neřekl, že
by se s přítelkyní hádali, nebo mlátili, nebo měli prostě veškerý problémy a tak dále, protože většinou to bývá tak, že ve firmě, když pracujete se ženskýma, tak ty ženský strašně moc vyprávějí o svých emocích, jo, ať jste kdekoliv ve firmě, tak prostě ty emoce z nich jdou a ty emoce přinášejí do práce, takže z nich nakonec dostanete veškeré informace o svém soukromí a tak dále. Takže podle toho můžete posoudit vlastně, jak ty vztahy fungují a tak dále. No, ale musím to porovnat, že nikdy neměli problémy s jakoby manželstvím nebo trvalým vztahem, protože převážně si stěžují na to třeba, že matka jednou dáme to řekla, že jí matka rozčiluje, nebo že jí otec rozčiluje, nebo jeho rozčiluje matka, jo, nebo tak a tak. Ale nikdy neříkali o tom, že by vysloveně ve vztahu, ve vztazích, měli nějaký ohromný problém a že by se to rozpadlo. Ještě ani jednou se mi nestalo, za těch 13 let, co jsem v Americe, mi nikdo neřekl, že se rozvádí. A to jsem potkal a mluvil s hodně lidma. Ale teď, jak o tom mluvím, tak jsem si vzpomněl, že jak jsem bydlel ve Streamboodu u toho geje, u toho Glena, a on měl tenkrát manželku Intku, on je Filipínec a měl manželku Intku, tak ty se potom rozvedli, protože ona na to přišla, že on je teplej, ona ho přichytila a kvůli tomu se rozvedli. Ale to je takový, jakože on zjistil, že vlastně ženy nemá rád a že jenom na teplouše, takže kvůli tomu se rozvedli, no. Tak to byl ten jeden případ, který já jsem zažil vysloveně, že by jako rodina utrpěla nějaký pád, ale v Česku to vidím, musím říct, že hrozně moc, slyším hrozně moc, ale v Americe nevidím, neslyším. Jako je to tady, samozřejmě, ale mý zkušenosti, mý známí, mý kamarádi, mý ani ne příbuzný, no, všichni ty okolo, tak ty všechny jako nezažil jsem, že by měli jako tolikrát takovej úpadek rodiny. No je to jiný životní styl, jiný peníze, jiné myšlení, takže to asi funguje úplně jinak než v Česku. Každopádně nemůžete porovnávat, když mluvím o Česku 10 milionů lidí a v Americe 350 milionů lidí. Jo? Berte to jako jednu kupu, jo? Abyste zase mi neposílali nějaký blbý zprávy. Nemůžeš porovnávat 350 mega oproti 10 mega. No, to mi je úplně jasný, ale mluvíme o tom, co já mám zažito a co já vím a co já slyším. Jo. I v posilovně jsem, tam taky mluví chlapi o těch lidských vztazích. Neslyším o tom, že by to někdo zabil s manželkou, jo, z nějakých důvodů. Oni Američané jsou nábožensky založený, oni jsou silně nábožensky založený, jsou to skoro až náboženský blázni. Takže možná to je drží jako rodina pohromadě. Tak je tady hromada nemocných, možná se objeví nějaká nemoc, která je zase přidruží k sobě. Jo. Protože vím, že o nemocích tady slyším hodně. Jo. Mají špatný jídelníček zřejmě, zvyklosti a tak dále. Takže asi zdravotně po dobu času nejsou na to moc dobře. No a teďka taková novinka, o tom Česku. Všechno bylo super. Na Česko si jako nemůžu stěžovat. Ty hory, ta příroda, ty města, ta kultura, to jsem vždycky miloval. Česko bylo nádherný, je nádherný. A vždycky Česko mě hrozně bavilo a baví mě navštěvovat. Do Česka lítám strašně rád. A nemám k tomu ty krajině a tomu prostředí a té historii, nemám proti tomu vůbec nic a hrozně mi to tam baví. Jo. Já kdybych mohl, tak prostě přestěhoval bych se do Česka jenom kvůli tomu, abych prolezal ty krajiny, ty místa, ty boudy, ty hory, ty stezky, prostě to je něco pro mě a tam to bych prolízal všechno, co bych mohl, protože to Česko mě v tomhle tom hrozně baví. Jo, Čechy jsou super, prostě mě to baví, proti Čechám nic nemám. Ale zmiňoval jsem dvě věci, kterým se teda vrátím, protože za těma si stojím. A to je, že vlastně vaše český operátoři,
vás strašně vycucávají z peněz. Ty veškerý plány a nabídky a ty peníze, co z vás tahají, je nehorázný. Musím říct, že prostě, když chcete mít internetový data na mobilu, protože někde musíte chodit nebo někde jezdíte, potřebujete GPSku, neustále se cucají data, tak z vás neustále tahají hrozný peníze, musím říct. Takže ty nabídky vašich jako volání versus SMSky a versus data máte strašně drahý a strašně nevýhodný. Vůbec se mi to nelíbilo, musel jsem několikrát dobíjet prostě kartu, abych mohl mít za ty 3 týdny aspoň 6 GB dat, jo, myslím, že to je ono. A to mě stalo asi 700, takže jako musím říct, že docela nehorázná drzost od těch operátorů prostě vám takhle účtovat data. Prostě mi to přijde, že to je zlodějna, jo. A druhá věc je, kterou jako asi nezměníme, a která je asi jako životní styl lidí, je to, že prostě kdekoliv jsem byl, v jakýmkoliv městě jsem se procházel, ať jsou to Poděbrady, nebo Karlovy Vary, nebo je to Praha, nebo tak všude strašně se kouří venku. On se kouří venku, protože oni vám to zakázali vevnitř. Ale zase, když to budu porovnávat, jo, tady v Americe kamkoliv jdu a tak dále, necítím kouř. Nikdo mi tady na ulici nekouří, nikdo mi s cigaretou nejde. Vidím lidi kouřit v autě, když jedou. Když jdu po ulici, ať jsem v Atlantě, v Chicagu, v LA, kdekoliv, kam New Yorku, kamkoliv pojedu, já na ulici necítím cigára. Já nevím člověka, co drží cigáro a kouří. Já tu zkušenost nemám. V Česku neustále někdo kouří venku a neustále mi to jde do držky, neustále to musím dýchat. No, jelikož já od malička nesnáším kouření, stejně jako můj táta, a doma celý život kouřila máma i bratr, tak jsem podle mě z toho dostal nějakou alergii a tak dále, a pokaždý, jakmile cítím už sebe menší jakoby smrad cigaret, tak se mi zacpe okamžitě nos. Jo. No nic, takže tyhle ty dvě věci bych asi jediný vyčítal Česku z mý návštěvy a podobně. Českou náturu versus americkou náturu posuzovat nebudu, protože na to máme spoustu rozličných názorů. To byste smíchali zase všechno dohromady, a že vlastně mluvím jenom o svých zkušenostech. Lidi mají strašně rádi házet spoustu věcí do jednoho pytle. A já je neházím do jednoho pytle. Já neberu věci ze social media, neberu věci z internetu, já neberu věci z toho, co se dočtete a čtete každý den. Já to beru pouze ze své zkušenosti. To znamená, když někam jdu, mám to v paměti a budu vám to vyprávět. Nejdu na internet, nepřečtu si to a nejdu vám to říct. To mě nebaví, to je k ničemu, to je o ničem. Já povídám pouze o tom, co mám já zkušenosti, co já zažívám v ten moment a jak to na mě působí. Samozřejmě můžete dávat dolů komenty, každý máme jiný názory a jiný zkušenosti, což je samozřejmě v pořádku, o tom nemluvím. Ale jenom mluvím o tom, když někdo něco nemůže pochopit, jak já jsem vysvětlil, tak vždycky myslete na to, že to je jenom z mý zkušenosti, protože jsem to zažil a proto vám to vyprávím. Jo? Neházejte to dohromady s něčím jiným, s někým jiným. Jo? Já nevím, co jiný lidi dělají, já nevím, co jiný lidi zažívají. Jo? A kdybych to věděl a měl to potvrzený, tak bych to samozřejmě vám povyprávěl, jak vám vyprávím ty dlouhé příběhy z minulosti. Ale rozhodně neházejte všechno do jednoho pytle. Takže Amerika je horší než Česko, protože procentuálně se ukázalo tohle a tohle. Jo. O tom se nebavím, protože Česko a Amerika, to je nebe a dudy. Jo. Tam vy přijíždíte do jiného světa. Američan přijede do Česka a je vykulený úplně ze všeho, co tam vidí, protože v Evropě v životě nebyl. Architektura, historie, jídlo, lidi, jo, a tak dále, všechno úplně jiný a vykulený. Nejradši by tam zůstal. Američanům se Česko strašně líbí, jsou z něj úplně hotoví. Jo, takže oni jsou v Čechách hrozně rádi, a teď jako, protože to je úplně jiný svět pro ně. No a zase vy, když poberete Čecha, a ten Čech třeba vyrazí do New Yorku nebo do Chicaga,
kde prostě vidí tyhle ty obrovský mrakodrapy, ty rozlehlý města a prostě tu jinou náturu a teď taky samozřejmě vidíte všude spoustu černochů a podobně, tak taky z toho jste vykulený, že jo, protože najednou vidíte něco honosného, obrovského, a teď ta nátura je jiná, lidi se k vám chovají jinak, ceny jsou jiný, jídlo je jiný, jo, takže na to, takže Česko a Amerika nebe a dudy, jo, stejně jako jiný pravidla a tak dál. Jediný, co máme stejný, je, že jezdíme po pravý straně. No. Takže to jsem vám chtěl vyprávět a ještě vám řeknu v rychlosti, už mám GoPro Hero 7, na tu teďka nahrávám. Připnul jsem si tady na sklo v autě, takže vyzkouším, jaká bude kvalita. Teď mám tu kameru rozšířenou na široko, na střední šířku, to znamená na wide. Proto vidíte většinu ještě auta a možná mě uvidíte trošku takovýho zdeformovanýho, protože ten wide otevírá tu clonu. Každopádně tohle je sedmička, která má udělaný už hypersmooth, to znamená, že by se neměla vůbec v žádný příležitosti nějak extra klepat, všechno by mělo být smooth a rovný a plynulý. Hero 6 jsem zapomněl v Poděbradech doma, takže tu už máma našla, takže ji mám na poličce. Tu pak prodám, až se vrátím domů. A vlastně, jelikož mám tuhle tu sedmičku a nepotřebuji na to žádný gimbal, protože gimbal je úplně na hovno, to musíte držet tu tyč a neustále to vyrovnávat tak, aby se vám to neklepalo a tak dále. Takže jsem rád, že tady ta Hero 7 už to má všechno v sobě a že si můžu nahradit to čímkoliv jiným. Takže začneme točit zase další videa a začneme vymýšlet nové věci. Jo? Takže tohle video bylo takový dlouhý po návštěvě Česka a ještě vám pak povyprávím o tom New Yorkském letišti, protože to byla hrůza. To byla hrůza. Tak jo, ale jestli mozek trošku odpočine, protože ještě pořád relaxuju po tom New Yorkském traumatu. Jo? Takže zatím se mějte se krásně, dneska je pátek a začneme dělat nový videa. Tak zatím čau.